Čau, lidi, tady je to a já vás vítám u dalšího pokračování z Minecraft. Tak, co dneska budeme dělat? Dneska si budeme trošku noci zabojovat. Tam je náš domov asi zřejmě. OK. Dneska si budeme zabojovat, protože potřebujeme trošku úrovničky. Jsme se mohli podívat do toho, ještě jednou do pekla znova. A chtěl bych si vyrobit... Takže potřebuji nějaký enderperly, abych se již tak mohl rychle teleportovat. A nějaký lepší takovýhle věci. Že mě ten jouk zazabije. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Kdybych mi vyhodil ten meč, teda tyvá. O! Dobrý, dobrý, a mizíme pryč. Tady jsou magoři, tady jsou magoři, tady je magoru. Pavouci tady lítaj. Sežer to všechno, to sežer, kdo mě tady hituje? Pavouku, ne! Aha. Tak tohle to je hodně v prdeli. Ty kráso, já jsem spanikařil, já jsem si nevzal do ruky meč. Mě to vyhodilo nějak, ty moje helmičky, které jsou na zemi. Do prdele. Jsem si hodně věřil na toho lučišníka. Ty kráso, co mě štve, ty jo. Tak pěkně jsme měli hezký domeček, všechno, ty jo. Ty jo, to byla kokotina teda. To mě teda překvapil ten blbej pavouk. Co je prozkoumat svět? Co to, má postele ztracená nebo blokovaná? Tamhle náš domeček, krásnej. Pojďme se na ní naposledy podívat na ty zvířátka. Ty jo, tamhle úplně ve hvězdách snad to. Ne, to není dokreslená skála. Tam se s vámi doletím podívat, co to tam bylo. No kurňa, blbá kurňa. No tam aspoň něco hezkýho tady. No tady úplná prdlačka. Pěkná náhorní plošinka. Ty jo, tamhle náš krásný dům. O, pane supermane. Zveďte se podívat naposledy na své zvířátka, už je nikdy neuvidíte. Takovýhle krásný, tady je vajíček na sklizení. Ty vole. To mi ho vyndej. To je asi tak všechno, co tady můžeme dělat, ale. Tak já jakože tady budu, jakože jdu spát. No nic lidi, tak... To se moc nepovedlo dneska, no. No jo, no, stávají se horší věci. Co tady dole jsme to měli krásný. Tady nám to krásně, proč tam nefungoval tenhle rudit? Tady to zapojený bylo, proč to nesplachovalo? O, pozor. A je dole sluníčko. Ty kráso, tak tohle je hustý systém. Hodně podzemíčka. Bomba, ty jo. Kytičky tady rostou nenápadně úplně. Hustě, fakt hustý. Jak tady mohl kopat, já vůbec nevidím žádný dy. Diamanty, no nic, to už je stejně jedno. Posrali jsme to, jak jsme to mohli teda. No nic, tak ahoj domečku, bylo mi tady s tebou krásně. Oni si tady hezky, no. Co tady dělá tohle osamocené prasátku, už ho nikdo nezažene do ohrady. No nic lidi, tak tohle byl poslední díl z Minecraftu, ze Survivoru. Nevím, možná si to ještě někdy zahraju, ale už ne na tu jednu smrt, protože to je fakt škoda, tyjo. Fakt jsme to měli hezký, my jsme to vymakaný a mojí neschopností zabít obyčejného pavouka jsme museli skončit. Tak jo, díky, to jste se dívali na tuhle sérii a třeba se někdy uvidíme příště. Mé neviditelná panenka, ty má jenom hlavu. Ty má tady lídá hlava, takový dáma tě trošku vidíte, spojíte, úplně to nebejí dáma. Tak jo, pa, čau.